Na polovinu října připravilo město Frenštát pod Radhoštěm akci Týden pro seniory, která byla nabita různými aktivitami. Záštitu převzal místostarosta města Zbyněk Wagner. Tato akce Týden seniorů ve městě Frenštát pod Radhoštěm se pořádá každoročně a chceme tím ukázat a dokázat samozřejmě seniorům, že patří mezi nás, nechceme je izolovat a patří do naší společnosti a jsou součástí našeho města. Začínali jsme hnedka v pondělí čtenářským klubem v místní knihovně. V úterý byla pro ně připravena přednáška v rámci Univerzity 3. věku o Arménii a poté bylo zpřístupněno muzeum Frenštát pod Radhoštěm. Ve středu bylo připravený bazén krytý, tam si měli možnost zaplavat, aby taky si udělali nějakou sportovní aktivitu. V pátek se pak v Ideálabu knihovny hrály deskové hry. Hlavní program se uskutečnil ve čtvrtek, kdy Frenštátský dům kultury hostil den pro pečující a seniory. Dopoledne byla pro poskytovatele sociálních služeb připravena přednáška na téma manipulativního jednání. Účastníci si odnesli techniky, jak poznat manipulátora, jak se bránit manipulaci a jak to vůbec v životě tyhle těžké situace zvládnout. Odpoledne pak probíhala prezentace sociálních služeb a kulturní program. Je tady Charita, pořádáme tento den ve spojitosti s Charitou Frenštát pod Radhoštěm, jakožto největším poskytovatelem sociálních služeb. A pak dále tady je Slezská diakonie, jinak odbor sociálních věcí se tady prezentuje, myslím, že Revírní bratrská pojišťovna, domov Hortenzie a Armáda spásy. No a odpoledne je pro ně připraveno takový kulturní program, tentokrát je to vystoupení kouzelníka a je to čas, kdy se můžou ti seniori potkat vzájemně, posedět si, popovídat si.